Tak, těžní věž. Mohutná stavba. Ach jo, ach jo. Asi nějaký hale, kde se asi zpracovávala ruda. Tady ještě technologické vybavení. Nějaký pytle s něčím. Tady další hala. Tady je železa, panečku. Ještě židle pana mistra. Vlastně kotle. Jeřáb. Ježišmarja. Tak to jsem ještě neviděl, kurva. Tamhle seděl pan mistr. Tak jsme v hale, kde se zpracovávala vytěžená ruda. Které technologie tady zůstaly. Tak, tady jsme si v dílnách nějakých. No jasně. Bezpečnost práce. Tak, pokračujeme. To vypadá na soustruh. Tohle na fresku.
tady je kovárna, to je jasný. Tady je zbytek bucharu. Tady je výheň. Tak. To vypadá na sklad. Jasně. Tady seděl pan mistr. Tady je kancelář pana mistra. Ježkuji oči. Lednička i s vařičem. Tak uděláme si pár detailičku. Tady je šachta. To je klec. Patrně. Tak, jsme u jedné šachty. Tak a kancelář. Jdeme dál. Nějaký sklad. Asi dílný. Zástupce vyhodujícího dolů. No, má tady pěkný bordel, zástupce vyhodujícího dolů.